Dobrý den. Dnes jsme se přišli podívat na nově otevřený kroužek italštiny v Domě dětí a mládeže v Ústí nad Labem. Takže, jeden se řekne? Uno. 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 Pak ještě numero. Tak. Pan učitel umí třeba, no? Uno, ne. Pak numero due. Co na tomto kroužku děláte? Tak budeme dělat jakoby číslovky, základy italštiny, aby viděli něco o Itálii, že jo, kam jezdí a určitě na dolno, k moři, na horách, tak, aby uměli základní pozdraví, čísla, něco říct. Jak jste se k italštině dostal? Tak já jsem rodilý mluvčí, no. Já pocházím z Itálie, město Roma, Řím a mám to si v krvi, no. Proč ses přihlásila na tento kroužek? Protože jezdíme do Itálie, abych uměla jako italské, abych mohla rodičům něco objednávat. Je italština náročný jazyk? Ani moc ne. Buongiorno. Buongiorno. A ano? Sì. A nebo, když se rozloučíme? Ciao.